Dobrý den. Já vás vítám na webináři Rozvíjíme informatické myšlení Unplugged. Prezentaci jsem asi s ohledem na dobu a na situaci, která teď je, tak jsem zvolila prezentaci takovou možná pro někoho infantilní, ale chtěla jsem to trošku udělat veselější, takže pokud vám nevyhovují barevné prezentace, tak mě omluvte. Myslela jsem to dobře. Dnešním tématem je Rozvíjíme informatické myšlení Unplugged. A než začnu úplně, tak vás všechny srdečně vítám na webináři. A za sebe řeknu, že jsem člověk, který celý život pracuje s technologiemi a snažím se s technologiemi pracovat smysluplně a informatické myšlení považuji za právě velmi smysluplné. Informatické myšlení je tady s dovětkem Unplugged. Za chvilku si řekneme, co ten pojem znamená. A ještě je třeba doplnit, že je to určeno především pro první stupeň základní školy. Pokud jste tady z jiných stupňů, tak myslím, že i pro vás může být webinář inspirativní, protože vesměs všechny aktivity, které budu prezentovat, jsou nějakým způsobem modifikovatelné. V současné době za sebe jsem ještě neřekla, že jsem naplno zapojená v rámci Národního pedagogického institutu v projektu Podpora práce učitelů a zde zastávám pozici garanta digitální gramotnosti. Teď už se můžeme vrhnout na prezentaci. Prezentace je připravená tak, že jsou zde na úvod nějaké vstupy, nějaké dva snímky s nějakou teorií, abychom věděli, jaké pojmy budu používat. A hned za tím vstupem následují aktivity. V každé té aktivitě je popsáno, o co tam jde. A je také popsáno, k čemu ta aktivita je z hlediska rozvoje informatického myšlení. A pak jsou u některých z nich nějaké náměty pro modifikaci nebo jak s tím pracovat ve třídě. Většina těch aktivit bude formou prezentace, představím tu aktivitu, ukážu ji a ukážu vám i stránku, kde jsem se pro tu aktivitu inspirovala, pokud jsem nepoužila vlastní. A pak té druhé půlce webináře si jednu aktivitu vyzkoušíme, které budeme právě potřebovat ten soubor, o kterém jsem před chvilkou mluvila. V chatu vidím, bude prezentace k dispozici po webináři, ano, určitě bude a bude v té podobě, které ji uvidíte teď právě. Nebo takhle, bude vyexportovaná do PDF formátu, takže určitě ano. A na závěr, po těch aktivitách mám připravené nějaké další typy, kde je možné se inspirovat a tím náš webinář pak zakončíme. Informatické myšlení, to je věc, o které se teď hodně píše. Píše se o něm hodně v souvislosti s chystanými a s připravenými změnami bývalého ICT,
a transformace na nový, vlastně na nový předmět, nový obor informatika. Takže na informatické myšlení můžeme pohlížet z různých úhlů pohledu. K informatickému myšlení existuje celá řada definic a já jsem z toho ze všeho vytáhla větu, kterou považuji v souvislosti s informatickým myšlením za nejdůležitější, a to, že jde o činnost zaměřenou na řešení problému. Velmi důležité je to, co je tady v té pravé části obrazovky, tady v této, kde je vlastně rozděleno, jsou vyjmenované složky informatického myšlení, abstrakce, dekompozice, algoritmický přístup, hodnocení, zobecňování. I tady to rozdělení je v některých zdrojích trošičku jinak, ale ty základní tam jsou vždycky, ale možná je to někde k sobě jinak sloučené, než to tady je. A při výuce informatického myšlení se dobře uplatňují principy, kdy nějakého experimentování zkoušíme i cestou pokus omyl. A hodně jsou tady uplatňovány takové činnosti, kdy tu věc zkoušíme, sestavíme to a u toho všeho je velmi důležitá vytrvalost, protože ne vždycky ten výsledek může být hned na poprvé třeba, takže ta vytrvalost je důležitá a možná to v těch dětech i tu vytrvalost pěstuje, pokud jde o zajímavé úlohy. Hodně se zde uplatňuje spolupráce. Na tomto snímku jsem udělala takový rozbor složek informatického myšlení. Je to v podstatě to, co bylo na předchozím snímku vyjmenované, tak tady je popsáno, co to konkrétně je, co si pod tím představit. Dekompozice je rozdělení problému na dílčí problémy, na snáze řešitelné problémy. A tím, že tohle uděláme, rozdělíme problém na dílčí problémy, dává to velký prostor pro týmovou práci. Abstrakce je vlastně vyhmátnutí těch nejdůležitějších věcí a tím vlastně zjednodušení problému a tím, že si řekneme, které části jsou nepodstatné, tak se ten problém zabývá jen těmi důležitými a tím vlastně dochází k tomu zjednodušení problému. Nejdůležitější částí informatického myšlení je algoritmické myšlení. Tam se jedná o proces tvorby algoritmů, o vytváření nějakého postupu a to krok po kroku. Zobecňování, tam využíváme rozpoznávání vzorů, nějakých podobností a spojitostí a z toho zase vyplývá, že to můžeme lépe řešit, pokud tam odhalíme nějakou zákonitost opakování, tak pak zase už ten problém je snažší, protože řešíme jenom tu dílčí část. A hodnocení, určitě by tu mohlo být i jiné slovo, je ověření, že navržené řešení je dobré a účelné. To je velmi důležitá část, jak pro algoritmizaci, tak pro programování. Přešla jsem na první aktivitu a
Teď bude následovat za sebou několik aktivit, vždycky jsou zpracované na 2 až 3 snímcích, vždycky v jedné barvě, takže poznáte, že v jaké aktivitě se právě pohybujeme. Tady je aktivita Stavíme z bloků, kdy žák vytváří jednoduchý model a pořizuje fotografie a následně vytvoří nějaký postup. On může to vytvářet tak, že z toho hotového modelu jednu kostku po druhé odebírá a vždycky tu fázi s odebranou kostkou vyfotí, pořídí fotodokumentaci, až mu tam zbyde 1 nebo 2 poslední kostky. A pak jiní žáci využijou ty fotky a podle těch fotek v obráceném pořadí vytváří ten zamýšlený model. Informatické myšlení se tady rozvíjí v rámci té složky algoritmizace, algoritmus. Mám tady napsáno, že jde o přesnou posloupnost pokynů a nebo nějakých pravidel pro provedení úkolu. Ten algoritmus může být v různých podobách. Není to vždycky, tady třeba ten algoritmus byl popsán těmi fotkami, ale standardně může být nakreslen, může být textově popsán. To je jenom na vaší volbě. Uplatňuje se zde i ta složka dekompozice, protože vlastně ten proces, ten úkol jsme rozdělili na dílčí fáze, na menší, lépe zvládnutelné části, přikládáme tam po jednotlivých kostkách. Nebo máme to popsané, máme to zdokumentované po těch jednotlivých krocích. A jsou tady většinou u všech těch aktivit, mám popsané pomůcky. Jako pomůcky můžete tady použít úplně cokoliv, nemusí to být vůbec stavebnice, mohou to být další předměty, kterých budete vytvářet nějaký model. A tady se dá dobře gradovat obtížnost úkolu podle toho, jaký materiál použijete. A samozřejmě, abychom mohli dodržet to, že budeme vytvářet ten popis algoritmu focením, tak potřebujeme nějaké zařízení a případně nějaké pro začátek určitě se hodí nějaké ukázky. Tak. Takže například ten postup stavby našeho modelu by mohl vypadat odleva doprava nahoru takto. A takže vidíte ty postupné kroky přidávání. Tak. Já se čtu v chatu, že potěšilo by mě, kdybyste úloh třeba zmínila s třídou, máte zkušenosti s realizací. Tady ty aktivity, které jsem čerpala z jednoho zdroje, tak nemám většinu z nich ověřených ve výuce, mám ověřené jiné modely, které jsme ověřovali v 3., 4., 5. třídě. A já ale vás nasměruji na zdroj, kde jsem se já inspirovala a tam je velmi dobře popsáno, pro jaký věk je ta která aktivita vhodná. A právě, že tady ta aktivita lze udělat v různém stupni obtížnosti
a tím pádem, teda tím, že použiju různé vstupní materiály nebo prvky. Takže tady není úplně jednoznačně stanovit, pro jakou třídu. A v tuhle chvíli já přímo neučím, takže čerpám ze zkušenosti jedné paní učitelky nebo vícero paní učitelek z prvního stupně a myslím si, že se to dá tady zrovna tahle aktivita nastavit od té první až po pátý ročník. Tak. Tady je vidět, že tady je přesně popsáno to, co jsem teď právě říkala, že ten model můžeme volit, jak náročný model dáme těm dětem žákům zpracovávat. A jsou tady nějaké náměty. Právě ten obtížnější námět je, že necháte vytvořit popis textovým popisem. Ten postup, teda pardon. A to už je velmi obtížné právě v tom vyjadřování, v tom přesném popisu toho, co vlastně chci docílit. A takže oproti té fotografii, tak je, pokud ten žák neví, pokud ten žák opravdu popisuje každý ten krok, tak je to náročnější. Můžeme tady dělat variantu i s tím, že žáci dostanou popis v nějaké podobě tak, aby obsahoval chybu. A třeba je to jenom v přehozeném pořadí. A jde o to, aby ten žák tu chybu odhalil a dokázal identifikovat, v čem je problém a jak ten problém vyřešit. Tahle celá úloha lze aplikovat na úplně, do úplně jiné podoby a můžete tady právě využít tu práci s tou dekompozicí rozdělení na dílčí úkoly a mám tady jako příklad uvedeno třeba právě ranní přípravu do školy, kdy se rozdělí ta ranní příprava do školy na ať už čištění zubů, mytí, snídani, oblečení. A takže to je typický příklad dekompozice úkolu ranní příprava do školy. Tak to byla jedna aktivita. Další aktivita je, jmenuje se vzory domů. Žák tady v té aktivitě identifikuje nějaké shodnosti, podobnosti mezi různými domy a následně je používá k vytvoření vlastního domu. Tady zase můžeme využít tu složku informatického myšlení zobecňování a rovnou se podíváme, jak ta aktivita vypadá. Tak může vypadat třeba tak, že žák dostane pracovní list se vzory domů a tohle to máte mezi těmi pracovními listy ke stažení. A u každého domu žák má za úkol, že u každého domu zakroužkuje objekty, které na tom domu, na tom obrázku vidí. Výběr je stěny, okna, komín, zahrada, střecha. A následně ten úkol pokračuje v tom, že pak zakroužkuje z těchto pěti prvků všechny, které
se vyskytují na všech obrázcích. To znamená, že jsou na všech 6 obrázcích zakroužkované. A následně může žák vytvořit vlastní dům, ať už jakoukoliv technikou, u těch menších jenom kresbou, u těch, kde se vyskytují ty prvky, u těch větších třeba můžete využít pak i práci s počítačem, ale to dneska není předmětem řešení. Je dobré na základě této aktivity s žáky diskutovat o tom, co vlastně dělali a co by o těch prvcích, s kterými pracovali, mohli ještě říct, jaké, jestli jsou ze stejného materiálu, jaké další vlastnosti objeví. Není nutné pracovat zase jen s domy, ale můžete použít zase jakoukoliv variantu. Já jsem slíbila, že vám ukážu ten zdroj, odkud jsem čerpala, tak já jsem čerpala tady z této stránky, chviličku vydržte. A tady na těch stránkách dole jsou aktivity, které jsou velmi pěkně popsané. Vidíte, že u každé té aktivity je tady uveden věk a ta aktivita je rozkliknutelná. Dole obsahuje i pracovní listy, popis té aktivity. A je tedy kompletní, vhodná k okamžitému použití. A samozřejmě nevýhoda je, že je v angličtině. A proto jsem tady alespoň některé ty aktivity použila jako pro inspiraci. Tak. Vracím se zase zpět do prezentace a přichází na řadu další aktivita, ta se jmenuje Pizza Party a tady jde o řazení pokynů pro přípravu pizzy. Může se stát, že tam později žák objeví chybu a čili zase tu chybu opraví a bude se zamýšlet nad tím, v čem byl problém. Z informatického myšlení jsem tady uvedla jednak algoritmizaci a jednak ladění a hned odpovím, ano. Algoritmus proto, že vlastně žák určuje správný postup vytváření té pizzy, přípravy té pizzy a ladění, protože může a hledá chybu. Čtu dotaz, jestli budou odkazy k dispozici. Určitě jsou součástí prezentace a jsou i na konci a budou prokliknutelné i z toho PDF-ka. Takže určitě ano. Může to vypadat takto. Žák jednak má k dispozici nějaký recept, to je to, co je ta vlevo a jednak hlavně tedy recept spíš ingredience. A tady vpravo je rozkouskovaný ten postup, který může být rozstříhán na papírky jednotlivé a ten žák pracuje s tím správným řazením postupu, tak jak to vidí, že by se pizza měla připravit. Tak.
A já jsem sem zase zařadila nějaké náměty pro to, co by se mohlo, jak by se s tou aktivitou mohlo pracovat dál, na co se žáku ptát. Takže to přejdu. Další aktivita je vytváření vzorů. A vytváření vzorů jsem použila přímo odkaz na materiál, které jsem před chvílí ukazovala, protože ty materiály jsou poměrně rozsáhlé. Za prvé, za druhé, je možné použít přímo tak, jak tam jsou. A takže já jsem jen tady uvádím, o co vlastně půjde. Cílem je, že žák vytvoří a napřed rozpozná nějaký vzor a potom v tom vzoru je schopen pokračovat například v dokreslování dalších čtverců a tak, aby byl dodržen ten původní vzor a jeho opakování. Tady u toho jsem uvedla odkaz na informatické myšlení, na algoritmus, ladění, vzory, hodnocení. Vše to se tady tam v této aktivitě vyskytuje. Jako pomůcky mám tady pracovní list s příklady tvorby vzorů a mám tady poznámku, že zase nejde jen o ten jeden pracovní list. Tady skutečně lze aplikovat cokoliv, zase podle věku žáků, korálky nebo nějaké přírodniny, není ani to, není vyloučeno, a nebo prvky ze stavebnice, všechno jde aplikovat pak do obdobného typu úlohy, proto jsem uvedla, že vlastně není to jenom o té jedné úloze. Takže ta předloha, o které jsem mluvila, vypadá takto. A vidíte, že je to gradované od toho nejsnazšího vzoru přes nějaké tvary. A tady už pak jsou složitější obrázky oproti těm původním. A je tady už přidáno víc barev a víc druhů. Pak je tady práce s nějakou číselnou řadou a ještě náročnější úlohy podobné tady těm na tom druhém listu. Ten algoritmus tady, nebo možná by bylo dobré to nazvat vzor, lze nějak popsat a k tomu v té aktivitě jsou tyhle ty kartičky. Asi by nebyl problém takové kartičky vyrobit v češtině a vlastně chtít po žácích, aby identifikovali ten vzor a ten cyklus toho opakování. Co je ten vzor a co se bude opakovat. Takže mně se tato aktivita moc líbí právě pro to informatické myšlení a byl tam odkaz zase přímo na tu aktivitu. Tak přecházíme na trošku jiný typ aktivit. Tady je cesta domů, kde má žák za úkol ověřit, zdali to, co je nakresleno pod obrázkem pomocí symbolů, jestli
je ten postup správně a dovede Aničku až domů, tady přes ten chodníček. A samozřejmě tady ta aktivita lze modifikovat do různé podoby. Já možná by bylo vhodné tady ten obrázek oddělit od těch šipek, a aby ten žák mohl s tím obrázkem nebo s těmi šipkami otáčet, protože ono to je tady v té fázi, kde jsou otočky doprava nebo doleva, tak je to obtížně identifikovatelné třeba tady v těch rozích, nebo když ten paňáček nebo holčička je obráceně. Takže možná by se s tím lépe manipulovalo, proto bych to odstřihla třeba. Tady je popsáno zase to, co u těch dalších aktivit, že co je cílem, a je tady popsáno zase ten pohled z pohledu informatického myšlení, co je rozvíjeno. A samozřejmě k této aktivitě jsou zapotřebí ty předlohy a může to být v různých variantách. Vidíte, že je tam více či méně šipek pod obrázkem a že je upraven ten text vždycky nahoře v záhlaví, o co tam vlastně jde. Zase různá, lze volit různou náročnost úloh. Tak, dostáváme se k aktivitě, kterou řadím také mezi informatické myšlení, protože jde o sestavování rodokmenu a vlastně tím, že sestavujeme rodokmen, vytváříme model a pracujeme tady s nějakými vztahy a s nějakým zobrazením těch vztahů v nějaké hierarchii. A takže tady uplatňujeme nějaké třídění, řazení a tvorbu modelu. To je aktivita, kterou si vyzkoušíme, a já jsem vám pro tuto aktivitu připravila, bordovský dokument, přestože se jedná o dnešní webinář je o unplugged aktivitách, tak byste si mohli říct, ale že k tomu potřebujete počítač. Standardně ta aktivita je udělaná tak, že si kartičky, s kterými teď budete pracovat, tak není problém je, a původně to tak bylo plánováno, a já jsem potom tu aktivitu modifikovala právě pro online vzdálenou výuku a překlopila jsem ji do podoby, které to vyzkoušíte. Já chci, abyste to vyzkoušeli, i když s tím nebudeme pracovat unplugged, jenom abychom si řekli, co to obnáší. Píše tady paní Barbora v chatu, že prosím, rodokmen přílohu nejde otevřít, píše mi to chybu. Tak jenom poradím, že je třeba ten rodokmen napřed stáhnout, a aby se vám to otvíralo v desktopové aplikaci, a potom vás to pustí do toho hesla. A bez toho stažení to nejde, nahlásí to chybu. Pokud byste to chtěla otevřít jako rovnou, tak ani do náhledu, ani do ničeho jiného to nedostanete. Takže nevím, jestli jsem vám poradila, ale tohle mám opakovaně ověřené a tam bude fungovat to stažení. Tak, ještě někdo má problém se stažením? Pokud
jste se dostali k tomu, že si soubor jste se snažili otevřít a nahlásilo vám to heslo. Dostali jste se do této fáze? Můžete odpovědět do chatu, prosím? Tak. Dobře, tak většina z vás. Ano, děkuju za odpovědi, takhle to stačí. Takže asi je čas se bavit o tom heslu, že jo, abyste se tam dostali. A heslo je tady vlevo dole. Já jsem vám k tomu heslu dala pomůcku, jak to heslo, které je úplně dole zelené, tady to heslo, jak to heslo vzniklo. Protože jsem chtěla nastavit heslo, které by se dalo prohlásit za bezpečné, což je nějaká změť písmen a alespoň nějakého znaku a alespoň jednoho písmena velkého. A tak je dobrý mít nějakou větu zapamatovatelnou. Tak já jsem sem dala větu s rouškami i bez roušek, jsem já IM, informatického myšlení, panoušek. A to heslo vzniklo z prvních písmen, včetně zohlednění velkých a malých písmen. A pozor, na závěr je tečka. Tak. Eva nemá pořád ty soubory. Poprosila bych technickou podporu, jestli by bylo možné umístit do chatu znovu odkaz. Není kam zadat heslo. To je to, tak, děkuju, to je přesně ono. Takže tady jsou soubory. A není kam zadat heslo je třeba stáhnout. Je třeba stáhnout, jo? Tak. A já pojedu kousek dál a já vám teď ukážu. Já to mám připravené v podobě, vy to máte sice ve Wordu a měli byste vidět něco obdobného, co já tady mám v Google nákresech, což je také prostředí, v kterém lze pracovat online. A zopakovat heslo, to si nepamatuju, takže to takhle rozsvítím. Tady je to heslo. Teď dole na stránce. Ano, paní Aně se podařilo otevřít, kouká na mě Justýna. Bezvadný. Tak. Zkuste si ještě jednou, případně kdo nemá, jsem tam. Tak, že měli byste se dostat do obdobné stránky ve Wordu a princip práce je, že si ty lidičky takhle roztaháte po ploše. Je na vás už, jak s tím budete pracovat. Těch osob je tam 26. A na každé kartičce je popsán nějaký vztah k někomu. A vy máte za úkol sestavit rodokmen, který vytváří osoba Julinka, 11letá holčička, která připravuje rodokmen pro svoji prababičku, která bude mít 90. narozeniny. Já vám nechám několik minut, konec konců ten soubor vám zůstane a
takže si můžete s tím hrát i potom. A já si teď uvědomuji, že jsem nedala to správné řešení. Takže já to tady v rychlosti natahám, jak to má vypadat. A nebojte se využít celou plochu, protože jste určitě přišli na to, kolik je těch vrstev. Tak, tady je ta zmíněná prababička. Samozřejmě byste si mohli pohrát pak s nějakým zarovnáváním a potom dokreslit. Nepodařil, špatně jsem asi viděla to heslo. Dobře, já vám ho ještě jednou takhle překliknu. Když tak si ho klidně opište na papír a nezapomeňte, že uprostřed toho hesla říkejte si tam tu větu, protože může být zavádějící to im, informatické myšlení, protože to i vypadá stejně jako malé l, ale to je velké i. A pak tečka na konci. Jo, to heslo musí být zadané úplně přesně. A na dotaz Radky se ptám, odpovídám, jak pak odstraním heslo, přeuložíte si to a když budete mít ten soubor otevřený, tak půjdete do soubor, teď si nejsem jistá, jestli možnosti nebo informace ve Wordu, ono to je v každém prostředí trošku jinak, možnosti nebo informace a tam je zašifrovat pomocí hesla. A vy tam necháte to prázdné. Jo? Musíte ověřit, že to okýnko na to heslo je prázdné a přeuložíte si to a už to budete mít bez hesla. Jo? Tak, já se znovu vrátím k těm kartičkám. Tady. Tak tady. Tady je ta Julinka. Tak, děkuju. Tak, už jste pomalu u konce. Tak, mělo by to vypadat nějak takto. A samozřejmě by se hodilo tady dodělat ty vztahové čáry. Tady vypadla Justýnka. Měla být tady někde. Jo? Já bych to teď potřeba samozřejmě posunout kousek, takže takhle nějak by to mělo vypadat. A do toho nevím, co dělám špatně, ale heslo mi nefunguje, tak já vám, když tak po webináři pošlu ten textový soubor bez hesla. Mně se po stažení ve Wordu nic neotevře. To nevím, v čem je problém. Je třeba to otvírat na vlastním počítači.
Tak, ale já vám pošlu ten soubor bez hesla, já jsem jenom chtěla, abyste to měli zaheslované proto, abyste ten soubor neotvírali předem. Tak a já spouštím zase prezentaci. A tak jo. Takže to byla aktivita, kterou jsme si vyzkoušeli. Tady jste viděli, kolik je těch osob. A já vám k tomu pošlu i ten náhled, jak by to mělo správně vypadat, protože si uvědomuji, že jsem se nedala. Už se blížím se k závěru. Tady jsem zařadila ještě moje oblíbené roboty. Možná jste to čekali, že dnes sem přijdu jen s roboty, ale já jsem je sem zařadila víceméně na závěr, protože těch aktivit je k rozvoji informatického myšlení je strašně moc a roboty jsem prezentovala už mockrát. Ty samozřejmě slouží k rozvoji informatického myšlení. Můžeme pracovat i přímo bez robota, to vám teď za chvilku ukážu. A takže jsem se soustředila dnes na jiné aktivity a pro mě teda méně tradiční, a protože do hodiny lze zařadit jenom určitý počet těch aktivit. Tak a tady jsem u těch robotů zase zařadila ten popis, co to rozvíjí z pohledu informatického myšlení. A dnes pracujeme jen s maketou třeba, protože třeba informatické myšlení můžou žáci rozvíjet i při zadání úkolů, i při vzdálené výuce. Takže i to je důvod, proč jsem zařadila právě tohle. A já jsem tady připravila dva úkoly, jenom jako ukázku, protože úkolů si můžete vymyslet, kolik potřebujete. Jak na levém, tak na pravém obrázku jsou vždycky ta startovací a cílová pole označená oranžovou barvou. Náhodou je to shodné s podkladem, ale to už bylo pak pozdě to měnit. A máte za úkol, nebo žáci mají tady za úkol napsat algoritmus, jak se dostat s co nejmenším počtem, jo, já zároveň čtu čet, tak odpovím za chviličku, s co nejmenším počtem kroků. Jako krok se počítá jízda vpřed, nebo jeden krůček do dalšího pole, a jako krok se počítá otočka, jako krok se počítá i pauza. Samozřejmě i jízda vzad. A takže tady na první pohled existuje několik řešení. A je dobré nechat právě ty žáky těch řešení udělat víc, aby si uvědomili, které z těch řešení je nejkratší a nejvíc vyhovující. Takže to je úkol pro jednoho žáka nebo dvojici žáků, maximálně trojici. A druhá věc, to vpravo, je úkol pro dva žáky, nebo já doporučuji dvě dvojice žáků a mají za úkol ty dva roboty vyměnit. A zase vůbec to není úplně na první pohled jednoznačné. Oni to řešení opravdu musí hledat. Těch řešení zase je víc, ale jenom jedno je to nejefektivnější. A tady kromě toho, že pracují s tím algoritmem, hledají chybu, opravují chybu, tak
tady je velmi dobrý efekt té spolupráce, protože bez spolupráce těch dvou dvojic to nejde vůbec vyřešit, protože samozřejmě roboti se srazí. A je třeba zase mít na paměti, že chceme docílit tu nejkratší možnou cestu, to znamená s použitím, tady v tom případě by se dalo říct za nejkratší čas, ale znamená to i nejkratší možný počet kroků. A obou těch robotů dohromady, takže cíl je, když už jsou na místech a je jedno, jestli jsou otočení potom v obráceně nebo ne, tam přijedou. To už je jedno, to už je na vás, to už není rozhodující, jestli tam na každému robotovi přidáte dva kroky. Tak, to je jenom inspirace dvou bludišť, které kdo mě zná, tak ví, že to bludiště mám vytištěné z 3D, na 3D tiskárně a můžu si postavit, jaký potřebuju. Ale tak stejně při té vzdálené výuce můžete pracovat se zadáním, které si děti buď vytisknou, nebo překreslí, nebo prostě pracovat jenom s tuškou a s maketou. Tak. A jako poslední věc, protože samozřejmě už mě tlačí čas, tak jsem připravila tip na deskové hry a deskové hry, které za mě jsou velmi dobré na rozvoj informatického myšlení, jsou dobré i v tom, že jsou to hry, které může hrát buď jeden, nebo zapojit víc lidí. Ale ve chvíli, kdy je vzdálená výuka, kdy ty děti mnohdy jsou bez dozoru doma nebo s dozorem, ale takovým, který třeba neohlídá, co vlastně dělají, tak to vidím jako výbornou alternativu v uvozovkách zábavy a obě tyhle hry považuji za velmi úžasné a obě jsou vhodné od 4 do 99 let, takže i my je doma občas hrajeme. A myslím si, že to baví všechny věkové kategorie, i od nás jako nejstarších až po ty nejmladší, co v rodině máme. Takže tolik moje tipy, jenom ještě poznámka, kterou jsem sem zapomněla dát. To Klub 2%, tahle hra se teď jmenuje Town něco. Já si nemůžu vzpomenout, ale určitě to na internetu vyhledáním dejte Klub 2% a to druhé slovo u té nové hry je town, jako město. Jo? Moc pěkná hra. Tak jenom kdybyste ji scháněli, obě stojí kolem 300-400, takže fakt pěkné. Tak, to byly deskové hry a na tomto snímku jsou další tipy, odkazy, kde najdete. Ano, přesně takhle se to jmenuje Logic Town. Takže děkuju za ten tip. Ta hra je stejná, akorát asi má míň těch kartiček. Jo, protože všechno, když se takhle změní, tak pak už je to změna, která, nechci říct k horšímu, ale je tam prostě toho míň. Ale jinak je to stejný. A tady jsou typy, kde je to opravdu jenom pár typů těch věcí k tomu informatickému myšlení. Je hodně, já jsem se snažila sem dát ty kvalitní a určitě tady vidíte a upozorním na
materiály, které vznikly v rámci projektu Podpora a rozvoj informatického myšlení PRIM. Tam jsou nejen učebnice, typy, jsou tam i MOOC kurzy a jsou tam opravdu moc pěkné věci a proto si myslím, nebát se informatického myšlení ho zavést ve výuce, i když je to nové. Tak a to jsou moje tipy. Tady na závěr je, co jsem já použila přímo v prezentaci a došla jsem do konce za minutu 6 a za minutu 6 jsem vám začínám teprve dávat prostor pro dotazy, ale určitě máte-li dotazy, ptejte se, určitě ráda zodpovím. Tak. Objevil se tady dotaz na 3D tisk bludiště. 3D tisk bludiště. Musím říct, že je to moje dílo, a takže zatím jsem STL soubory k tomu nedávala, ale už jsem dostala možná 50krát radu, abych si to nechala patentovat a snímek vrátím tady na dotaz. Tak. Takže uvidíme, já už se blížím do důchodového věku, možná potom budu mít prostor pro množení 3D bludišť a tak. Záznam bude určitě, myslím si, že asi během zítřka nebo následujících dní. A jestli nemáte dotazy, tak já se ještě přeci jen na závěr zeptám na jednu věc, jestli, jak jste byli spokojení s prezentací, jestli se vám, nechci se ptát, jestli vám připadá infantilní, ale jestli jste postřehli, že to promítám online a je to, ta prezentace byla vytvořena v prostředí Canva a je to opravdu prostředí, které bych velmi doporučila, pokud pracujete s žáky s prezentací. Teď jsem odbočila od informatického myšlení, ale myslím si, že i tahle informace se hodí. Takže pokud se vám aspoň trochu líbila a já doporučuju Canva, můžete tam dělat nejen prezentaci, tam je desítky různých formátů, je tam velký výběr v šablonách a je to, není to náročné na přípravu. Musím říct, že jako se s tím pracuje velmi pěkně. A to i pro fakt začátečníky. Tak, ještě nějaký dotaz? Děkuji, to se hezky čte, ano. Tak jo. Díky. Tak pokud není dotaz, tak já dovolte mi, abych vám popřála nejenom hezký večer, ale aby se to, co teď se děje kolem nás venku, aby se to konečně znormalizovalo, abychom mohli cestovat, normálně chodit do školy a do zaměstnání a věnovat se třeba výuce informatického myšlení či digitální gramotnosti. Ještě jednou vám děkuju a mějte se hezky a doufám, že se zase brzy uvidíme. Díky moc.